když už pořádáme svobodu volby a civilizovaní lidé, tak nemůžeme také opomenout volební adopci, která v každém kulturním světě předchází volebnímu aktu. No, když na tom trváte. Dobře, dobře. Tak agitujme. Ale rychle, ať to běží. Máme hlad. Zahajuji tábor lidu. Kdo se hlásí jako první na tribunu? No snad vy, ne? Já bych snad raději až později, nikdy jsem nebyl velkým řečníkem. Ale vy jste s tím přišel. Správně. Když nabádáte masy ke schůzování a politikaření, no tak si teď začínejte. Chceme strohou pravdu. Ano. Kolegové, sešli jsme se. Stručně, stručně! Rád se čeká! Sešli jsme se zde, abychom vyřešili palčivý problém nedostatku potravy. No. Kolegové, já bych neměl být brán v úvahu jako kandidát. Já mám ženu a děti. Nejednou při západu slunce jsem se dával na zahrádce a houpal své děti, zatímco žena vyšívala, dokud bylo vidět, zdaš před sebou. Nevidíte ten mírumilovný, idylický obrázek? Zdaš vás to nedojíbá? To není žádný argument. Když jde o obecné blaho, jdou si ty stranou. Děti se mohou houpat sami. Dokonce mnohem líp. Správně, dokonce mnohem líp. Na pouti, na kolotočích, na houpačkách. Ne. Děti nejsou žádný argument. Jistě, kolegové, ale když jsem byl ještě malým pacholetem, měl jsem před sebou velký životní plán. Ano, přiznávám, že jsem se nedostatečně připravoval, že jsem jaksi nedocenil ty cíle, které jsem si vytknul, ale cítím, že ještě není plně vše ztraceno. Já nejdo se dám napravit, já budu cvičit svou vůli, zpevňovat a vytvářet svůj charakter, získávat vědomosti, bude se mě někdo. Nahlas. Bude se mě někdo. Subjektivismus. Chceme jíst. Když dovolíte, společně. 3, 4. Chceme jíst. Chceme jíst. To vám tedy, pánové, nedoporučuji. Skutečně tedy nedoporučuji. Bratři stolovníci, já nemám školy a nemám rád moc řečit. Dělat, jo, to je něco jiného. Už od útlého mládí mě zajímá kuchařské umění. Ne, jak mě říká, chraň Bůh, jsem člověk skromný a nenáročný. A abych pravdu řekl, na jídlo si moc nepotrpím. Ano, jím docela málo, přímo minimálně. Co to říkám? Vůbec nejím! Ještě před několika lety, to jsem ještě tu a tam, snědl nějaké to sousto, každý druhý nebo třetí den. Ale teď ne! S jídlem jsem skoncoval jednou provždy! Ale za to práce na přípravě pokrmu se stala radostí mého života. Pro kuchaře není větší rozkoše, než po usilovné a pečlivé práci přihlížet, jak druzí jedí a jak jim chutná. To je jediná odměna, kterou požaduji. Dodám už pouze, že jsem specialistou na masité pokrmy. Mít pomáčka psenic nevyrovná. Tolik jsem chtěl říct. Děkuji.